Čus, buste, Liberto, svítejte u hry SnowRunner. Mám tady další pokračování z módu Into Village. A dneska mám první misi celkem jednoduchou. Povezu odsaď materiál sem. Takže to by měla být brnkačka, náhradní díly a spotřební zboží. Všechno by mělo být tady, kromě teda naftu. Nechci spotřební zboží, fik ho sem. A náhradní díly routa, fik. Fik, máme to tady, teď se jenom nepřevrátit a můžu to svištět jako o život. Takže, jináč děkuji všem, co se dívají, co mají trpělivost se na mě dívat. Občas to není tak, jak si někteří představují, prostě hraju tak, jak to vychází a jak se mě chce nebo nechce, a nebo jak to zabere čas, takže prostě ne vždy to vyjde podle představ, tak holka zaber tady do toho kopečka. Ať si ještě načepujem, tady máme hned kousek čerpačku, tady mám teda zastrčený ten návěs, bohužel to je vysoký návěs, takže já nevím, až se někdy pojedu s vysokým návěsem, tak bych pak mohl odvíst, jestli teda, ale opravdu se někdy pojedu, to teda teď momentálně nevím. A, takže dotankovat 83 litříků paliva, hele kámo, hlavně to nikde nerozsekej, jo, tady mám radara, za mostem mám další dvě auta a velký přívěs, ten se mě hodí na další úkol, který asi udělám, což mám víc, tuším, pětkrát spotřební zboží, na to, abych dokončil jednu základnu zase. Takže tam by eventuálně pravděpodobně mohly být taky další suroviny. Takže uvidím, jak to bude. Tady to hlavně odvíst, neprorazit gumu tady o ten bordel, co tu mají na silnici. Je to taková, no, je to asfaltka, no, taková rozvoraná, jestli tady někdo nezapomněl povorání zvednout pluh a nerozdrbal tady s tím cestu. Taková dlouhá čára od nevidím do nevidím. Sakra. Tak, tady si asi přidám tohleto, abych to protáhnul. Super. Tady to asi v obědu. To bude možná lepší, než je tam tudy přes ten bordel. Co ten cement? To nikdo nechce? Já jsem si teď nějak nevšiml v úkole, že by chtěl někdo cement. Když už jsem tady, tak bych ho pak mohl taky odsaď i odvíst, ať tady nepřekáží. Takže... Dobře, vytáhne to krásně. Krásně, krásně. Ještě bych rád vylez na tu rozhledu, na tu, no to by měla být asi vodárna. To by byl pěkný výhled. Wow, to jsou skoky. Skoky tarzanský. Či sandokanský. Tak hele kamaráde, tady opatrně. Tady si radši hodně zpomalím. Radši pomalu, než tady spadnout. A horko těžko to dostávat ven. By asi hezky plavalo dolů. Hele, co děláš? Kam čumíš? No vidíš, čumíš dolů. A už máš problém. Aj. No tak, hodně vždycky spadne. Jo. Dobrý. Už jsem se lekl. Asi bych tam šel vidět. Asi ne, tady bude hluboká voda, to máš. Tady to je všecko udělané, aby to bylo co nejhlubší. Tyjo, to je se šup. Nějaký prznič mi tady przní video. Bacha na ten vrak tady.
Tyjo, ten šutr, hele, ty, tím místem nejezdí za to. Au. Au, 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 au. Ty vole, ne. Já to jebu. No teď nemám jeřába, sakryš. Tady mám co za auto? Azova, ten jeřáb nemá. Do prdele. No nic, no tak to odvezu. Pak to hodím nějakým, jo tam mám toho. Bez ničeho, počkej. Toho bez ničeho. Jenom s jeřábem. Vorona. Tyjo. Tak to jsem překvapen. To jsem nečekal, že mě to udělá tohle, co tam. Já hned musím ztratit náklad. To je přece pešek tohle, ale. Jo, Azov nemá nic, no. Azov má jenom tohle, to, co má. Takže... Tohle ne, Cčko, ne. Proč mačkám Bčko? No a pro zbytek teda musím... Musím zase jiným autem, no. Ach jo, počkej, který to nic nemá, tenhle? Jo, ten nic nemá, takže s tímhle tím si tam zajedu. Mimo záběr. Právě jsem si malem sešrotoval Vorona. Takže jeřáb. No ať s tím nejedu jako na hulváta. Tak to dám dozadu. Jakoby. Teda do toho kopečka jsem tam normálně hrabal, fest, ale nakonec jsem to vjel. Jo, já tam mám neutral. Jsem si říkal, že to je nějak divně. Ono mě ho to vytlačilo dopředu. Ono mě ho to vytlačilo dopředu. Náhradní díl. Jedem zaber. Za chvíličku jsme u auta, hodíme to tam. Ještě, že to bylo teda kousek před cílem, jo, prostě tahle mise je jednoduchoučká. Tak, asi mají rozbitý bagr, jak to tak vypadá. Takže to potřebuji opravit. Voda hezky žblňká, krásně. Šup, tam s ním, no teda, to bylo profesionální. Takže, teď koncipnout motor, vyměnit auto za Taigu, Taiga, zabalíme náklad teda, no, a zase ho vyložíme. Tak, mise hotová, zakázka dokončena, bla bla bla. Prej to je rozmazaný, nevím, i když video nahraju, je to ostrý, ale na YouTube už je to rozmazaný. Toť, zajímavé, že? Takže, nadměrný náklad ten dělat nebudu, teď mám za další úkol záměr dělat tohle. Náhradní díly do auta pětkrát a to povezeme sem. Odsud sem. Takže já si zase vezmu Taigu. Jelikož tam za toho ten přívěs nepřipojím. Takže si vezmu Taigu. Přejdu tam a tam se zase uvidíme. Ještě to dám přímo. A navíc mi to dá dva přístupy k lokaci, což jsem teda na to zvědavý, co mě to vlastně zpřístupní. Tak, právě jsem se přiřítil do skladu. A náhradní díly do auta. Jo, počkej, já si to pletu zase s něčím jiným. Ein, zwei, drei. Čtyři. Vole. Já to nechci na plošinu, já to chci na auto.
Jedny díly mi tam zbydou, ale to by tak vadit nemuselo. Nejhorší mě prostě smažu, aspoň pojedu vytížený, že jo? Že pane Lenine, soudruhu? Lenine, ukaž, jak jsi silnej. Ty jo. Jo, udrží nákladák, socha. Dobře, dobře. Vyšel strhnout parchant jeden. Houby, drž jak přibítej. No, takže jsem si pohrál. Na cymbál a teď jdeme hrát na cymbály. Počkej, já musím vlastně tudy. Tudy. Tady, tudy doleva. Moment, když už tam mám tu mapu. Já abych pak nezahnul tadyhle blbě, takže sem. Jo, počkej ty vole, já to musím celý obět, jo. On je věz tadyhle, z druhé strany. Takže buď to tudy, nebo tudy. Ano, to koukám, jde asi skoro na stejno. No, já to vemu tady takhle. Takhle. No, blbý, že tady není žádný věc zezadu. Možná tady koukám, že vypadá, že tady je jo, ta trubka zase nízko, takže stejně bych tam neprojel. Takže hold musím poctivě po cestě. Ej, sudy nadskakujou. Wow, teď se mi splašila kamera, tak jsem to neviděl. Kuntáky nenadskočej. A jedem. Jedem jako s medem. Bacha na ptáky. Na ty jsme krátky. A bacha na ptáka. Tak, máme ráno. Časné ráno. Takže to tady... Počkej ty vole. Není tam ten hrozný hrb, který já nepřejedu. Wow! Krucíš. Kde on je? On je někde tady takový příšerný. Jo, ten je tamhle. Tak to jo. To bych nepřejel, ano. To je pravda. Tak to jsem si odych. Hele. No tak to jsem zrovna zůstal s vlakem viset na břichu. Ale dobrý. No, tak takhle ne. Aby se mi tady zhádali kvalty, to ne. Takže tam dám tohle. Dáš to? Vládneš to? Máš co dělat, viď? Hele, já ti přidám. Tenhle vlak by tak snadno se nemusel převrátit. Přeci jenom je nižší, než tam ten vysoký, ten moc rád nemám tam ten teda. To je parchant nevyspytatelný. Už mě moc krát vypek. Jo, a kudy teď, ty vole? Já jsem tu sondu dal daleko, doprava. Doprava. Dopraváci. Kde jsou dopraváci? Kdo to říkal? Tak, 120 metrů k dalšímu budíku. Jo, ale nechce se ti... No, už zase tam dal dvojku, tak to ne. Tak já ti to dám takhle. Zatracená mlha, ono zase bude pršet, už to vidím. Už to vidím, že zase bude chcáti. Tankovat zatím nepotřebuju, paliva je dost, i když tady je ta cisterna. Ale já ji teď nevyužiju. Kurňa! Sakryš. Tady to je nějaký měkký. Jak měkký Y. O! Co to? Tam jim někde hraje disco v baráku. Já vás musím pozdravit. Jo, a teď projet tímhle tím lavorem.
teď, kam jsem to zazdal, tu sondu. Ha, ty příkopy, ty jsou zajímavý. Jo, počkej, tady je ten nápis vlastně. Nápis Village. A já jdu mezi dvěma L. Jo, tady máme dvě L. Tak šlápni na to, vlečeš se jak smrad. Jo, tady to je trošku měkčí. Ale holka se drží, kola se točí. Má modré oči. Od kdy mají kola modré oči, to nevím. Nic, pomalím. Hned je to lepší. A co řidič má modré oči, tak to asi se nedozvíme, co? To fakt nepoznám. Asi ne, asi je bude mi hnědý. Jo, teď to rozhulákal a pěkně se rozpršelo. Hlavně ne boučku a kroupy. Ale no tak, zase tady takový brod před vjezdem, sakryš. Sakryš, krucajs, element. Ajc. Rajc. Tak vážení, už vám ty náhradní díly vezu, kam to chcete vyhodit, tadyhle jo. Já už tady mám nějaký autíčko, ale to asi nemá. Jo, to je taký tajga, vole. To je taký tajina a s vysokým návěsem mám takový dojem. Správa nákladu 1, 2, 3, 4, 6. Úroveň 11, výbordelně. 14 tisíc. Hele, budem klid se mě nový úkoly. Tady je servis. Hned ho zkusím, jen tak nenápadně. Au, ne, takhle ne. Tohle to chci vybalit, pak to chci někde ztratit. Jo, tady už můžu teda tankovat, jojdo! Super těžký návěs, teď jsem ho teprve objevil, jo. Taky dobrý. Jo, už jsem to vytratil, super, mám vyložíno. Návěs nechám teď asi tady. Já se budu muset podívat, jak jsem na tom časově. Odpojit přívěs, já si opravím tajgu zrovna. Tady coufnu. Teda na opravu, pérování mám špatný, tak chlapci. Mi to spravte tady teda. Auto je opraveno. Teda vy jste rychlí, hele, takovýhle servis bych potřeboval na svůj osobáček. Na svoji starou Felicii. Jo, a tady je prodej na přívěsu. Aha. Jo. Takže vypnu motor a juknu na něco. Vážení a milí, mám tady jeden docela vážný problém. Abych zprovoznil tunel, musím dovést nějaký ty věci a jednu sekvoji. Jenomže ať koukám, jak koukám, nikde žádnou sekvoj nemám. Takže jestli to někdo hrál a víte, kde najdu sekvoj, tak mě to prosím napište. Bez toho se nedostanu na druhou mapu, protože bez tyhle mise mám prostě smůlu. Takže já nevím, kde si tu sekvoj mám vycucat. Fakt nevím. Cihly sem, no to je... Tam auto nemám, takže si něco musím najít. Wow. Po dlouhé době v garáže, v těchto místech. Už jsem dlouho nebyl. Takže teď budu opravovat Longhorna. Longhorna. Dlouhýho horna horela a vzal jsem si teda zpátky Azova
Vyměnil jsem mu nástavbu, protože potřebuji 820 pracovních bodů. Jenomže to nestačí, co má tohle. Takže ještě budu kupovat přívěs plus palivo. Takže maximálně vybaven pojedu zachránit toho Longhorna. Takže wow, opatrně, nepřevrať to tady. Koukám, co mi tady zbylo místa, taky jsem si mohl třeba vzít i rezervu, že? Tyjo, tady to je teda drsný. Tenhle roh mapy. Se sem vyškrábat. Jo, a tady vlastně ještě nějaký úkol. Já ti teď nevím, jestli jsem ho přijal. Myslím, že je přijatý. Něco jsem chtěl, nevím, jestli to mám přijatý. Moment, to je dvakrát, takže obrazit úkol, jo, ten je přijatý. Takže ten dál studovat nebudu. A neříkejte, že nepřipojím ten přívěs servisní, jo. Ten bych teda velice rád koupil. Sice se tam válí jeden v bažině, ale to bude problém. Takže cisternovej ne. Ne. Čekaj, vole. Ten návěs. Udržbářský, to je ono. To je přesně to, co chci. Body stačí a 2000 litrů. Tak je to úplně nádherný. Odbrzdíme. Doufám, že to teda někde nerozštípu. Nevyvrátím, nepřevrátím teda. Furt plácám nějaký. Ty vole, jak to tam zapích. Sakryš. Tady dělal stojku úplně. Tady chtějí dělat most, který nic moc neřeší. Opravdu nic moc. Ale taky na něj dojde jednou. Jelikož vlastně mě zbylo dost času, 20-minutový video se mě zdá zbytečný vydávat, tak si ho trošku protáhnu. Doufám, že ne moc. Jo, tohleto místo, to je prostě tady hraboším, no. Tady to dobře nejde. Bys to mohl vyjet, ne? Možná ještě ten přívěz bude trochu těžký. Takže se odsaď teď musím nějak vykodrcat, bacha na ty balvany tadyhle. Hlavně než blunknou do vody. Jako tenkrát. To bylo teda fakt pěkný, jak jsem tam žblunknul při průzkumu. Ten tam zaplul jak do mámy. Oh, let's go. Tak hele vole, kudy pojedem? No. Bych to vzal tadyhle rovně, vole. Tak. A jsme tam. A já to zkrátím. A již se závratnou rychlostí řítím Longhornovi. Závratnou rychlostí celých kolik? 2 km v hodině. To i pěšky chodím rychleji. No budíš. A nepotřebuji tolik energie, co ten motor. Jak zvláštní, že? Hele, už to zrychlilo. Už je tady lepší podklad. Tak, a mám tady pořádného tahače. No, pořádného. No to s tímhle autem taky není žádná výhra. Překvapil mě jednou jedinkrát a to na sněhu. Tak kámo, přijel jsem tě opravit, jo. Takže opravit. Longhorna. Vše. Akorát došly kola. Takže ještě z údržbářského přívěsu. A autíčko je opravené.
Auto máme opravený a ještě ho dotankovat. Takže to zase musím přepnout. Z přívěsu do Azika. To si děláš secky? Počkej, co je? 820, co jsem zapomněl? Co jsem zapomněl doopravit? Tohle. Fáze dokončena. A teď co s ním? Vočí Ježkovi, toho tam mám dotáhnout? Do prdilky. Tak to bude hodně zajímavý. Já do něj nemůžu přesednout, že by ho třeba převéz. Měnit, nejde no. Tak kámo, co s tebou ty vole? Jak tohle vymyslet, protože u Azova mě určitě palivo stačit nebude. Takže to uděláme tak. Že tě přáhnu za přívěs, to bude zase zajímavý. Bože růžo, boženko, nastěnko, nebo kdo vlastně. Tak pojď hele. No a budeš kmitat, kámo, nebo ne? Budeš kmitat, jo. Já si to srovnám. Tak. Uchu a jedeme, jo, jedeme. Křáp. Prásk. Jo, já tam mám blbej kvalt. Ještě se musím zorientovat, kudy teda pojedu. Takže já jsem teď tady, jo. Takže tudy má... Sakra, přes ty největší sračky zrovna. No, bude to zajímavý teda. Nakonec se dílo zase bude dlouho jak týden. Krutí brko, no tak co? Jednoduchý, když to vypnu, je to, že jo, nahrávání, no. Hlavně, ať se mi tam nezasekne. Ty vole. Už to tady padá, vole. Zasraná bříza, kdo ji tam strčil? Ty vole, tak... Jeď. Tak to nebude teda snadné, vůbec ne. Takže já se dotankuju. Ale, blbost. Pustím ten naviják. Tohle tady teda budu muset nechat. Naším si přijdu s nějakou pomocí a dovezu si palivo. Takže takhle by to teda nešlo. Šmaria, ty vole. Tady bude překážet. Báďoura tady. No, tak já tam zatím nacouvu. Takže... Čiže jsem dal bokem, dotankoval ještě a frčíme. Frčíme, co to půjde, co to dá. Doufám, že co nejvíc. A co nejrychleji. A že snadno projedem brodem. Ho, tak z toho mám trošku obavy. Z toho brodu, to bude asi trošku horší. Tady to vemu přes ten kopeček, protože s tímhletím se tady klíčkovat mezi stromama bude dost blbě. Takže to udělám takhle. Musíte blíž, tak. Ta červená je teda děsná, měl jsem dát spíš tu oranžovou, nepadej. Teda ale ten longor by se mohl trošku víc snažit, ne? Je to teda nic moc pomocník, no tak hlavně, že ho nemusím táhnout.
úplně. Kluci teda vývojářsky to vymysleli dobře, že si můžu navolit, kdy chci, aby to šlo nastartovat nebo nešlo. Tady bude teda problém, Houston. Tady si musím coufnout, tak doufám, že se tam vejdeme. Tady je vůbec ten úsek pěkně na pytel, že ano. Tady hold kolejem a budu muset jet, no. To je jako... O tom žádná. A dáme si radši den. Protože vidím prd. Hned je to lepší a vy vidíte taky víc. Ty vole. Natláč. Takhle ne, počkej, takhle ne. Já tě musím odpřáhnout. Musím sebe za něco téhle chytnout. No, tak za tohle asi ne. To bude lepší. To je ono, no. Tady to je prostě na Pikachu, pěkně. Hluboký, nenápadný koleje. Dám asi sem na tuhle stranu. Už to nemá v prostředku, sakra. Proč to musím honit po bokách? Tak pojeď, ty kuželína, tyjo, sakrýš. Zaber, máš 8 kol a já tě ještě musím táhnout. Jich mám teda taky 8, no. Ale ty jsi prázdný, mohlo by ti to jet líp. Už zahní, vole. Nebo zase spadnem do džoury nějaký. Podělaný. Co tam má? Jo, tohleto. No to nevím, jestli mi dá palivo, to skutku nevím, ale jak jsem říkal, uvidíme. Dobrý den, jak se vede. Zase vám tady někdo troubí, že? Nějaký troubelín. Tak, já to tady musím píchnout zase doprava, bacha na ty díry. Wow, tady ještě tenhle strom blbej, pahejl. Ty kráso, to je hnus. Tak, a teď nás čeká největší humus. Projet řeku. Tak pojď, kámo, pojď. Dělej. Hele, nesmíme se tady zastavovat. Žádný zdržování. Nevidím to dobře. Ty vole, stojím, jo? Pojď, tlač. No, super. Dokud má kola aspoň jedny na tom dřevě, tak je to dobrý. Teď jsem teda zvědavý. Teď tady budeme oba se hrabošit. No, on nemá zaplej předek. Sakra, zapni si předek. Tak nic, no. Asi. Já uberu. No a voda mě pomalu odnáší. Tak tě tady nechám, no, když to neumíš. Jak se mu točí vrtulky hezky. No, krása. Šáhnem. Ne, ještě ne. Tak takhle. Tyjo, teď se mi tady postaví. Mohutně. Ten stromeček. No. Tak, teď čepnu toho auta za sebou. Uťáka. Pojď. Pojď. No tak. Mě to táhne dozadu. Přes všechny snahy prostě. To je masakr. Pojď, ještě. Přitom má bahňáky, ne, do bahna gumy. No teď to nepoznám. Teď je má pod vodou. Jo,
Já se zase přitáhnu za něco. Tady za toho kořena. Já už jedu na pohodu, teď bude problém ještě ho dostat ven, ale aspoň, že drží na místě, že neodpluje. Pojď, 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 prosím. Zas mi to couvé. To je teda pakárna, pekárna, vytáhnout ho odsaď. Je pakec. Hele, tady na ty tvošny, když vyjedu, tak už by to mohlo být dobrý, ne? Jestli na ní došáhnu ovšem. Jo, došáhnu, tak bez vás. Hele, já teď nebudu navíjet, já ho rovnou potáhnu. A teď ho budu navíjet. Super. Snaží se, no. Ale přes toho předku, když si nezapnu, tak to není ono. Tak a my jedeme, jo, tudyma. Tady přes tu oranici, tady je dost hnusná oranice zrovna. Věd tohle a doprava. Hlavně vyjet. A nezaseknout se, protože teď mám uvázaný na blbý straně zrovna. Zas musí pršet. Krucíš, no tak. To počasí mě nemá rádo. Půlka nádrže v kelu. Tady po té trávě by to mohlo být lepší, jo. Ještě, že tu nejsou stromečky. Bezvadný, bezvadný. Jo, tohle vždycky tady povalím, myslím. Chudáčka. Stromečka. Smrčka. Tak hochu, teď to můžeme rozjet trošku, jedeme po asfaltce, výjimečně. Ale fakt je na chvilku, tyjo. Počkej. Když už si nepamatuju cestu, já můžu tady doleva a tady doprava a tam. Ty řešení, nemusím tudyma. Když tady je dost blbý místo. A tady je blbý místo, tak ono si člověk nevybere, ono to je jedno. Blbý místo tamhle nebo tamhle. Jedem tudy a je to. Tváří se to jako asfaltka, ale moc jako asfaltka to teda nevypadá. Jo, tady vorali asi dvakrát ten asfalt. To si jdeme jenom na trojku. Počkej, a co když ti dám turbo? Tady přes tuhle vodu, i když počkej, já to můžu vzít tady přes ten stromeček a vodě se vyhneme a paráda, hezky. Je to hezký, je to hezký. Jo, snaží se, krásně, hele, bomba. Já jinak musím říct k téhle hře, až na ty vlastnosti jízdní podivný, hlavně u těch přívěsů, no, nebo s gumama silničníma, a když jedou po asfaltě, tak se to smíká jak na ledě, ale jinak jako, ale hra se prostě povedla. To je žrou času jako prase, já mám tady na tom 21 dní teda.
Sice jenom jsou teda dvorci, který mají mnohem víc, ale pořádně ta hra baví, furt je to super a ty módy ty hře dodávají spousta hodin dalšího herního času. Takže furt kdo tu hru nemá, má na to stroj, lidi. Neříkám to kvůli sobě nebo kvůli těm, co na tom vytřískají prachy, jako je Steam nebo Epic, ale tahle hra za to kurva stojí, fakt že jo. Takže, auták jsme dovezli, Longhorn je můj. Dneska je to všecko z tohle dílu, z tyhle ty epizody a uvidíme se zase příště. Tady kadibutka drží jako na potvoru. A teď mám tady kurňa 4 auta do prdky, no. Jak já tady mám, to teď nepoznám. Mám tam vysoký nebo nízký? Každopádně budu potřebovat převést tu velkou cisternu. A to si nechám na příště, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud nemáte odběr, dejte odběr, dejte like. A uvidíme se příště, takže čus.